Můžeš? Let's go. Wow. On mě zadupil. To je postavička. To jsou chodíky. Hop. A Google, že? Takhle běhají každý ráno. Tamhle nahoru teď poběží zase. Dali jsme koníkům seno a teď jim teda doplňujeme vodičku, tak to zrovna takhle napouštíme do tohohle. Ale kydat teď nebudeme, protože dneska... nebudeme kydat, protože dneska jdeme vyměňovat celou podestýlku, takže na to teďka kašleme. A doplňujeme vodu i Floryho, ten tam má taky už seno. A taky se tam bude vyměňovat podestýlka celá. Ale to až odpoledne, protože za chvilku se jdeme s Jindou trošku najíst a tak. A to bylo seníčko. A jdeme se najíst a oblíknout a jedeme do jezdeckých potřeb u Čapka, protože tam prostě potřebujeme jet a pak se vrátíme a buď vykydáme a až pak pojedeme na výšku, anebo pojedeme na výšku a až pak vykydáme. Jakoby celý ten. Takže my už jsme zpátky z obchodu, jsme naobědvaný a teď už jdeme do kopce. Hrozně. Jsi to snažila zatržet. Tam dej. Já jsem trošku vypadla z kondičky. A už jdeme teda teď k koníkům a jdeme je nastrojit. Google zavřeme a pojedeme ven. Ale pojedeme na klidnější výšku a ještě se musím volončovat, protože Florian je trošku aktivní teď v zimě. Trošku víc, než bych si přála. Si šlapeme do výběhu. Tamhle někde jsou. Takže tak. Už je máme chycené, Jindřiška akorát dochytává kečouna. Doufám, že nebudeš zlobit, Bobíku. Není ufanej. Ještě mrkev? Dáš mrkev? Ona je moc velká, veď na tebe. Špapej to. Můžem? Let's go. Pojď. Ne, pojď. To se jdeš jindy. Pojď ty, Čunčo. Ty jsi špína. Takže není špinavý, koukej na něj. Tady máme kluky, kečunku. Tam je zavřený Google někde. Tady máme Floriska a jdeme čistit, protože jsou pěkně špinavoučcí. Takže, my už jsme hotoví. Máme nasedláno. My jsme taky hotoví. Já si jdu Floryho vylonžovat, protože prostě zlobí teď. Rada dneska žuchla, protože koukejte, jak jde. Mega na hypeně. No, takže se ho prostě radši vylonžil, aby bylo všechno v pohodě. A až si dolonžiju, tak už vyjedeme. Ona na mě šlapne. Takže já už teda sedím. Florian je teda trošku více na bombený, než bych potřebovala. Kečer taky. A tak uvidíme, doufujeme, že přežijeme. Máme v plánu jet na takovou klidnější, ale víte jak. Takže doufejme, že to dáme. Tak nice. Jsme skoro vyšli z vesnice a bylo se, že nevlogujeme. Máme zase první klusík, jenomže on je tak rozvášnil, že s náma vběhli až do silnice. A teď asi nebudu vlogovat, protože tady jsou koníci a oni na ně vždycky trošku divně čumějí. A ráda bych to přežila. Ale prostě jsou trošku rozvášnění oba dneska, no. Jeli teda z vesničky, furt nám to teda hrozně jede dopředu a hrozně to čumí na všechno. A taky je tady docela blátičko. Teď jsme měli mladší koleza, protože Florian se bál kamerů a tamhle jsou prostě na volno kozy, takže jsme se báli, aby na nás nezaútočili, ale v pohodě. Aha, já myslím, že to jsou kozy. To je jedno. No, normálně bychom šli tamhle, ale dneska jedeme semka. A tam jsou i nějaký kozy. No tak je to namíchaný. Protože oni tady... Takže... Tak, jsem ráda, že jsme ty kozy přežili. Nebo ono tam jsou i ovce. Všechno dohromady. Pokračujeme.
krasojízdě. Teď půjdeme hodně dlouho z kopce, takže doufejme, že to je aspoň trochu sklidní, jako ta cesta z kopce. A tak. Že nám to trochu sklidnilo. Ale furt je to trošku naspíděný. Tady je Jindíška. Kejčer je dneska taky naspíděnej. Kejčer je taky v hodně dlouhý době venku. Nebo po delší prostě. Dobře, takže já vám třeba řeknu, kam jedeme. Jedeme trasu, kterou jsem ještě... kam jedeš, Bubíku? S Jindřiškou nejela. Jedeme na takovou louku, kde jsou nějaký skácený stromy, takže si tam třeba skočíme, ale nevím. A po cestě nahoru, jestli budeme mít čas, tak zajedeme do lesa a uděláme takový okruh. A jestli ne, tak se vrátíme touhle stejnou. Takže toť plán dnešní. Takže tak. Jeli do lesa a je tady trošku obtížnější terén, ale to nevadí. Nekoukej a běž. Jasně. Dopředu pojedeš. Zase se bojíme kameru? Nebo čeho se bojíš tentokrát? Tohle kamene? Tohle je asi první, poslední a jediný kus, co vám dneska natočím, protože jinak to nejde. Protože to hrozně letí. Tyhle zvířata. Ona tam za nás pomalu, koníčku. No jinak si zamakaj. Když chtějí běhat, tak ať běhaj. Makej, koni. Chtěl si makat. On furt může. Jako já nevím, kde bere tolik energie. Tady už je to na prd. Tady pomalu.